Čus, Kamil. Čau, Martin. Co robíš? No, by to sme s brachou. S brachou to sme, víš? No, uvidím, ty, ten malej. Jo, to je bracha. On ešte neumí mluvit. To je Čenda. Seznamte se. Čus, Čendo. Ahoj, Martine. Čus, chlapi. Ty jste krásný. Pustil bych tam prosím tě trošku vodu? Jasné. Ještě tak. A ty brďo. Zlatý dešť. Krása. Děkujeme. Ahoj. Čus, chlapi.